Tak dlouho se s tím zápasí. Tak dlouho, na sere, co? Ale. Ty máš to jiný strom. Vše třetí. No to je nejhorší právě. Porádně úplně. Tak to má být. Natoč to. Budete v novinách. Svedni! To je po vytáhni trofeja, ta kapra, budeš v novinách. Já nechci být v novinách. Ty nechceš.
Ještě tady máš jakou cihlíco. Ha? Ještě tady máš jakou cihlíco. Jak to smrdí. Dobrý. Ahoj. A ty to se mu čuchám. No. No, to je vanilka. No, a stránky to pak dáme na rybářské. Norma 60, kapra. Jo. Čau, můžeš mi ukázat tu kapra, bych to trošku natočil. Nemám kapra, mám čejný, kapra jsem pustil 60. Pustil 60, jo? No. A to